Nazdar lidi, zdraví vás Slender.cz u třetí části Let's Play na hru SimCity a je tady se mnou opět Surgas Musáčes. A já jsem tady ještě za kamerou hrál, tak jsem tady rozšířil obyvatelné zóny, pak jsem tady přidal park ještě jeden a jak jsem si tady všimnul, takže by se tady dělal panelák. Nebo jenom větší barák, asi ten, nebo vila se tady dělá. Jakli vidím, tak tady je taky vila prostě. Opravdu tady to má hodně velkou tutu. Jak se to zvedá? Zrychlíme čas. A vila. No. Takže jako dobrý. Mám tady teďka tři vily, takže... Dostáváme docela hodně, tak... Jasně, PSP. Takže... Autobusové zastávky. Ještě víc, veď. Naházíme to tam zrovna, kde jsou teďka ty obyvatelné zóny. Nový. Který jsme dali minule v díle. No, tady to jsou ještě novější, to jsem teďka dal před natáčením. Jo. Takže se podívám, teďka se podíváme, jak to tady. Takže, tady můžeme vidět, že opravdu hodně těch zapsaných už je. Tak podle toho, tak už vidím nezapsaní, jich je strašně málo. Tady jich převládá hodně. Kolik máte dětí? Zase dvě. Bože, tady všichni šukají jenom dvakrát za den, ty vole. Středníčku. My tady máme co? My tady máme střední, že jo, asi. Zavři se. To je co? Střední škola. Tak já sem asi hodím základku někam. Ale univerzitu. Ty vole, univerzitu se posral, ne? Právě, já tady univerzitu, to příště jaký vole, tak akorát. Tak a jak využít tady to? Sosedi jsou na straní. Tady vidím, máme docela dost velký továrny. Tak, že bychom začali využívat tu jadernou, ale radši ne, protože to já nechci, aby mi to explodovalo. Tak jak nám je to bude ničit baráky. A zase peníze v ukladu. Promiňte pane, ale já mám tady zničím jednu vilu. Na teď postavili. No ale můžu muset to, chtěl si tu unést na univerzitu. To je jako celý. Univerzita je hodně velká tady. Takhle a hodíme se. Ne, autobusy ne. Co by to? Je tady parkoviště. Tak parkoviště hodíme kam. Takhle jsem hle. Takhle jsem hle. Já už si nechci zaměstnance. Tak. Základku nebudeme sem dávat to, ať si jezdí nám, co tak to. Veřejná hněv na to jim se. Veřejná vyšší střední škola. A nakonec univerzita. Takže my se hodíme takhle univerzitu. Není moc velký. Tak. A teď začneme. Takže. Obchodní školu jim sem prdnem. Pak je tady co? Zdravotnická škola. Co je tady to? Právnická škola. Zdravotnická. Vědecká škola. Vy se ale budete učit průmyslová škola. Pěší zóna, kudyma. Na pěší zónu jim sedu. Takže studentské koleje budou kde? Takže koleje budeme mít tadyhle. Vím to, že sem všechno nasázíme, ať je co nejvíce studentů. Bomba. Bomba. No. Je to bomba. Pěší zóna, jsem říkal, že tak. Tak. A univerzita je velká jako kráva. Jo, ale pak je mě udělaný. Tak jo, no, mělo by to být všecko. Těch škol tady tyhle. Těch školních autobusů tady jak jezdí. Jo no.
Asi přiletá letadlo, vím s tím. No, to je takhle, letí někde letadlo, uvidí. No, do jiného města. Toho neuvidíš. No, to je to. Život je fajn, šetřím peníze na koupi větší domů, no, bez toho. Kdyby to byl jeden náš kámoš, tak už vím na co, na jídlo. Tak sem prdneme další tenhle ten park. Pak sem prdneme nějaký přírodní park. To je takhle rybník, prdneme. Ať máme takhle bohatství rezidenčních zón. Ať se staví větší domy. A se toho ví za ty vole. No, ať máme sami boháče tady, v tom městečku. OK, jo, tady se ještě nikdo neubydlil, viď? Jo. A jo, no. Tak, my to asi střihneme. A uděláme nějaký ty lepší věci. Uděláme a zlepšíme to tady nějak, tak zatím, ahoj. Tak ty, no, tak zatím. Takže jsem tady zpátky se Surgem a tak jsme tady teda něco přidali. Takže je to tady kasino. Má se nabírá brata, no, pro děla. A potom nějaký ten chrám svatého Blažena, nebo jak to je. Tady chrám. Blaženého. Tady chrám Blaženy. Pak jsme sem přidali tady tu vynozovou věž. Ústředí obchodu, globální centrum obchodňáků. Obchodnímu depu jsme zvýšili skladiště, protože to chtěl nějaký idiot. A tady jsme ještě přidali uhelný důl. Tam byl takový flák. Takový tuplík a tak jsem to tam hned umístil. Tady nic, cože? Tak, tady máme tady ten hlavní důl, tady... Jak se ty opary tady dělají, ty krása. A už je večer, tak to bude noc. Většina noc na tržubu. Jinak jak jsem koukal, tak tady už se to nějak zalidnilo. Tady u tady toho, tak se tady udělala vila. Tak to se určitě taky spojíte, to asi vila, není to domácnost. Ale jak už vidím, tak tam k tomu jedou policajti. Jo, tady ta byla, tady zase vy to vyrostla. Tak se podíváme, jak máme vysokou hodnotu pozemku. Tady u toho je to hlavně rozšířený. Bohatství toho místa je zrovna tady v city. Tak a kde je nejnižší, tak to je asi tadyhle. Tady se asi nic vůbec nepřijímá vůbec. Tady podle toho. Tak. Já jsem ještě někam přehodím nějaký parky, ať to tady není takový jako... Můžete vidět, že tolik parků tady už je, ale... No vidíte, jaká je to piča. Takhle... Tady takhle... Tady... Jo, já se tady ještě jdu. Bohatství rezidenčních zón. To je docela to... To je řeka, mám tady. No, to není řeka. Voda v tom případě, kdyby se sem dal tady to, tak je tady v pod tím. Ok, tak už hovna. No, hovinka. Já ho opravdu už můžete vidět, jakože teda hodně to táhne. Jako opravdu... Opravdu jako nedokážu vysvětlit, jak by někdo mohl vykakat takovýhle hovínko. Jo, jednoho známýho kamaráda. Jmenuje se Pepa.
No to jak sněhulák. Maj, já pořádně to mačkám ani nevím co. Se chci pohnout a... No ty máš... Stop na 9, já ty si dal 9, ono si to tam zobrazilo. Ne, stopka na 9, já mám na F12. Tak, kde je problém tady? Jsaš prdel. No tak to vyvojšte, ne? Zavřeno, plný sklad. To jsou debilové. Co je tohleto? Ach jo, autobus je plný, já si budu muset jít pěšky. No tak běž, no. Pro nás to není žádný problém. Sakra. Zpráva trhy. Takže tohle rozhodně teďka bude vývoz. Tohle teďka využijeme zde. Jo, takže okamžitě vyvozy 20 pryč. Ať tohle to může potom to odjet s těma nákladem. Tak, ještě... Ke své práci potřebujeme fungující přepravu. Your problem. No to je ono, hlásička stanice. Spořenou sirenou zvoncem a tak dál. Jen tak dále. No jo, no a tak dále a tak dále a tak dále. No a velký park si... Uděláme se sem. Počkej, policie tady nemáme. No. Máme už poldy. Že jo, máme, že máme poldy. No, že máme poldy. Počkej. Tady. Jeden z jezeň. Počkej, až byl mám. Zasahuji požáru už, jo. To je tady, no a bože. A ještě 9 požáru, jo, no to jako. 9. Hm. Ty bys zase chtěl. Hovno, hovno, 9. 8, už. Tak. Tady toho už zrušíme, tohle taky zrušíme. Tohle dementa taky zrušíme, protože toho jako už. Můžeme 4. Goodness. Co těžíš na obřad plný? Tak... Sergej, teďka tě k tomu pouštím. Takže... Když je to plný... Ne. Tak uděláme cedulku. Jo, uděláme si cedulku. Tam. Tam. Jdeme... Počkej. Jo. No, aby se neposrali. Jo. Tady, okay. Tady všude něco chtějí. Lol, lol. Tady to není nějak obydlený. Ne, tady to ani obydlený nebude. No, jako nejde to ne. Tady uděláme jednu věc. V těch industriální zóny budou je mít, vole.
No slendere postavíš. Jako prase. A. Taky tam jako starosta, vole. Už se 10 hodin, to vždycky 10 hodin, je tma, to si děláš prdel. 10 hodin spát. 10 minut spát. 10 minut spát. Tak v tom, záleží. Je v téhle hře, máš jenom 10 sekund spát. Promiň, ale tady jedna hodina je jedna minuta, takže když to hraješ 3 dny, takže hraješ kolik, veď? 24 plus 24 plus 24, že jo? Takže to je dohromady. No, jedna... Prostě tady v tom, jedna hodina je jedna minuta. A jedna minuta je tady v tom, jedna sekunda. Snad vidíš, ne? Právě! Teď jsem ti to říkal, demente. No, já jsem ti říkal. No, ty jsi to vůbec nepochopil. No. No, teď jsi říkal, že jsi to nepochopil, takže jsi mi řekl, že... Spát 10 minut v té hře, ale popravdě tam budeš spát jen 10 sekund. Tyve, nedostatek... To jedna hodina má jen minutu, právě. Bože, oni se snad z toho poserou za chvíli, tyva. No čudno zlo, bo... Ty má zrovna byla. No já vím, zrovna byla. No tady rozbořím všechny baráky, vole. Vole, ještě udělej na 400 let, vole. Mám. Tady to ještě není obydlený, takže já to obydlím úplně všechno. A dáme si první katastrofu. Dáme si... Dáme si... Ukradli nám babičku. Dáme si vepřový... Baníka. Ano, baník stejně neví, kdo to je. Kdo je baník? Já nevím už. Za B dement, za C dement. Jak to, že nejdeš? Aha, tady to. Papariza. Papariza. Come on, bitch. You're... To si píš na to. Bitch, to to kurva. Yeah. To prdele. Ty vole, jak jsem ty... No, co není v tyhle takový Robertek, ty vole. Co to tady tvoří, ty vole? To se vůbec nedá ovládat, ty a teďka tam jíš. Dobře, jsem se neposeral. Kurva. Dal jsem ti tam. Gumiško. No, kurva gumiška, viď. Ještě pořád máte nedostatek pracovních se. To hned to tady slaví vila. Výborně. Jo, a jinak už jsem natočil svoji sérii Survivalu. A to bude až pokud možno po tady tom videu nahrána na YouTube. Ty vás, tady to bude bohatý hodně, tady to má hodně bohatý. A bude to jenom takový malý začátek. Negativní nekecí. Tady ty části toho bude hodně bohatýho. New York Lowcrow. Tak asi se už rozloučíme, co myslíš? No, prošlo by to stačilo. Takže... Tyva, ale to bylo fakt... Takže my se s vámi rozloučíme. A tak jo, zatím. Zatím, čau, čau. Ahoj.